Komise se to natáčí. Kapej! Náskok! Úkopy na zadní část, tohle se musíme pobírat. Musí být úžasný. Nechám být okna, mám to dělat večer. Podívej, asi 17. Ty vole! Sedím za tebou, prostě nedošlo. To by to ušlo jenom. Abych to aspoň strčí rád, jo. Ty napále trefilo, ty budu bykovat. Krásný servis! Pardon! Josef, pojď to zasáhnout! Pozor! Už to zabereme! Jedem, Hlavenec, jedem! Pojďte vyhrát, jedem! Ven. Jo! Zároveň! A pojď! Ještě jeden! Ještě jeden! Ještě jeden! Na zadlo, víš? Takže ho tam zase půjdu do toho. Na mača. Nemaš žádný?
Tak je Josef, jo? Necukej se! Uhraj, uhraj! Hezky, Taky skákanej, to nemá! Josef! Necukej se! Pojďte, trest! To to poženeš, to Ale ne. Se vám běhá krve a vás přeběhne. Já vím. Já na to dělal. To dám hezký. A tak jsme měli 2 body na asfaltu. Ale další nějaký bude celý vevnitř. Já to teda ani nevnímal, teda mimo chvíli. Jako děti. Do tramvaje. Ty mají do 60. Ale jsem tě sežral, jak zrá ten kraďal za zadní čáru. Říkám, co to bude taky? To tam dal ty očovací. No jo, ale víš co, rizikový balon. Ty jsi se škrabal hlavu, musí to napravit, jo. Tak to, tak ty lítali venku do blížší ulice, těch obavu, aby někdy vůbec sehnal většinou mám všechno na patrony a kýmkoliv. Dneska tam je pár vždycky hřiště, tam není nikdo. Už někdo počítač, nebo někde lítají, nebo mají už vytížený, že rodiče spolu na různý jazyky a furt je tak dále. Je uklížené. Tak zase se může prostě na trojka, To si nevyhrál to, možný kol jsem měl. To je jednoduchý. To je rozhodovat. Kde v který zahradě dorůstá hrách a kde budou jahody a už jsem mazal. Ale se ještě nekojí. Neměli se spouště. Kdyby tam byl celý den, to sluší. Protože se to na rybě nenáme. Já jsem si byl. Děkuji, dám půjď. To se nechal starat s tím přihozováním bloků, ale to je neúspěšný balón. Jo. Jak jo, ty přijel ti nohu, ale udeš to nejde vycítěl, jo. To je tady jídlo maso, tak začíná bolívka, jako. Krásně na základní čaru. Neboj. Nebyl tady, jo, v rohu? Stále. Ne, tamhle byl vyběhlej. O, tak to. Ten byl tamhle vyběhlej a ten byl tady. Prostě na ten kraťas nikdo nebyl. To měl daleko od boku. Co? Měl to bloku, měl to blízko, jo. To no. Ale dal se to hrát, To netlouká. to škoda. Tak já jsem zkusil vlastně na tréninku, tam to chodilo, ale to zkusil, no. Tak to vidí. A zaspadl to spadlo do hřiště, jo. Začal jsem trošku věřit na to, no. Jak si chutná? To je zik. Aspoň si dá... Já budu ještě ticho. Míšák je blízko. Další půlku, aby si nezvykala. Ano, cigárem. To cigárem.
Jo, tam určitě. Balhodům pro český. A to máš zbytek synem, to máš jako Nějaký smrt dělá takový nadávný, tak ty ženský normálně ty larvy normálně mají mezi kozama. A to jestli tam... Ten tam líhne, jo? Jako inkubátor. Ten tam líhne. No a oni potom snad do vody a potom zahají ty vláky, no. Ty ženský nebo ty kozy? Má to asi kozy tady. To samý vlákno. Jo, všech právě zvířat. A jakou chcete barvu? Ale kolik tam máme líka? No, ty tam můžu to vlastně asi taky. Já, oba to musí být všichni dát zápazoku. Ale ty vole, nebo ten určitě, jo. Nikdy nebyla tak důležitá, ne? No, ale můžu být oba. Všichni tři, Ty vole. no je potřeba, ne? Když to prohrává to 6 bodů, tak to někdo podezná. To blbě nepočtapuje, to je víc. Stačí nám těžké lesy. A to už se tam šel jako bude vzadně teda. Tak. Stačilo Lakovice, to už jsem pak šel bude vzadně. Jo, to bylo mít. Ale já už jsem tak čekal, že se dokážu vyšlo. Protože oni tak vyjistí, že v tom chytneš pak sílu. To chytneš prostě ochodu. Něco ti nejde, okay, ale víš, že mu prostě to člověk tam pomůže nabrat. A když mu nahraješ a zakončíš, tak to se dostaneš na konec. Pole a pak už mu nahraju jenom kapelu. Jsou to věci. Single a pak je trojka jejich. Počkávám čas, tak se strávím. A to je to klid. Bacha, už jsem byla live. Ještě by pískavci ve světě, to bylo trošku horko. To upekla si na to sluníčku. Buďte ráda, že vám to tady nepíská plachta. No, to, vždycky měli jsme to volno. To jsme měli v Čakovicích, to začínal. Já jsem měl hřiště hned vedle toho byl ten palecký bazén. Tam tráva všude. A ještě tam leželi nahoru, ne? No samozřejmě. No tak tyhle. No, oni byli 5 metrů vedle plotu, jo. Vedle toho plotu, jo. To jsme často zakopávali balón. A to dojdu! To nebyly dobrý zápasy. Takový to. Kuba, prostě mě kopník a pak ten pozvát, to bylo mohlo. To pojď nebyly dobrý zápasy. Jak se daří to? Jak se daří na retroakci? Danče a tak. No, takovou. No, oni tam moc nestali. No, já už nejsem jejich trenér zase. Tam mají jinýho tedy trošičku žádných, že on nechodí, Ondrouš, takže on na tréninky nechodí. Trenér, který nechodí na tréninky, no. Přijde občas na zápas, jo, zlobí se, když já jim tam něco řeknu, no. Tak by měli hrát, no. Vyhráli vlastně o první místo s svou sník, jo, ale to jenom poradili něco. Tam pozdě na tom. No. Aby netrefil, že? On nechudě dělá. Aby netrefil, že? Jo, hezký podání. Pojďme, Hlavenek, pojďme! Běž. Chce, aby se šel. Ty nebo Pepa, něco tam bude určitě. Vystřídání hlednou, jo. To bylo už nejde, jo. Prosím, no. Za sebou vůbec si nejde mezi hra. Vole, oni si nepřijmou. Nic nefunguje. To říkám. Pači podává dobře. Určitě, že to nejde Ondrovi. To Gomerna jsou psychický trpěli. Gomerna jsou psychický trpěli. A on z začátku už nastoupil, tak si možná to hrál pěkně. Ondra, ale pak už to začal se kurvit.
A nejhorší je, že Souček se vstoupil na blok a na levou stranu. Ale přitom tam nic nehraje. No, ani blok, ani útok, nic. Kdo? Dvojka. To je jedno, ve dvojce, ve trojce. Furt jsme na blok. Lidi na tréninku, kde stojí? Na blok. To je povyšel proti balku, můžu bloku a ale tu se tam proti máš jenom prostě. To tady nějaký má taky jenom musí být taky blok, takže to nějak nejde. Jsem dělal, co dělal se mnou, že jo. Ondra. My jsme oba dva Ondrové, no. Hele, šup, to kopne. Pěkno, no. Jo, teda okus dál, no. Ty byla lejna. Zaprašil. Šáku, dělej, hejbej se. To jsou všechno. To je 5-0, jo. Je to marný, je to marný. Ondra, tak běž. Místo Ondry. Bude určitě místo Ondry. To byl budovka, vole. To každopádně. To bych nevěřil, ty vole. Víš? Akorát, že ty vole to špatný, vole. Potom nechal počkat. Jdeme to závod, jsou to nějaký mimo to nějaký. Tak byl na to, že to byl hráč. Dobrý. Ani to ne. Ani bírou teda, no. Na střídačku. To si myslím, že ty hráči vždycky tam mají lepší hráči, jo. Jo, dáme díka. No. Ale Vlňáčka taky. Vlňáčka taky. Vlňáčka, Vlňáčka. Vlňáčka. Vlňáčka, hrající jako vybáci. Levák. To má čelenku. Pojď se tady. Asi po tady jiný, jo, to ne. Tak proměnil se ten Michal Primáč a on chtěl krásně. Já nevím, že třeba takovým zápasem, on je tam celou kladičkou někdo střídá na to. Pojďte, Lore, přijde! Vůbec nevynáří nás. Třeba že tam asi dal hned oba dva. Jemu to nejde a on je špatný. Ať je tam jeden musí zůstat. Ať chceš nebo nechceš. Tady pomáží, že na bodu tam může asi tak, tady to je to nahrává. No asi jo. Na začátku myšák, takže se šparem a... Míro, může teďka Součan přidat do druhého setu? Ve dvojku tvoří 3 hráči. Může? Je tam Michal, ale když nastoupí do dalšího setu, že by nastoupil Michal s Kašparem. To by mohl nastoupit, ne? Michal s Kašparem. Může? Šáku, může nastoupit Kašpar s tím s Michalem? Podle mě může? Ano. Můžu střídat, a to si můžu střídat jak chceš, ale musí tam jeden z nich zůstat. Musí základní sestavit. Je tam jako ten Ondra musí. No, jeden z nich. Jeden z nich to musí zůstat. Jeden z druhou musí dát. No, že bude to Sparta, že jo? Že to tak je. Všichni 3 můžou točit různě. No, takhle to je, že? Takhle. Jo, takhle, ve trojici. No, dvojku tvoří 3 hráči. No, jako Ondra a Michal. Tak, teďka. Ale tam by si vlastně mohl prohodit Ondra. Ale prohodit se může vystřídat samozřejmě jenom jeden zase. Jo. Tam i zpátky, jo, ale jenom jednou zase. A když jdou do druhého setu,
můžou nastoupit různě, teď před. A už to možná to říkám složitě, ale teď se předvedli. Ondro, neboj se. Ondro, normálně to tam narvi. Normálně to trhej. Jdeme kousem do kluci, pojďte! Daj ona! Daj ona, Míša! Jdem! To mluvím od začátku. Nebo no, Míšo, takhle si pedál vedle! Když Ondrovi nešlo, tak to mohl. Vyšel nebo já? Jedem, kafe, jedem! A káme! Nebo no! Pojď si! Má to těžký! Pojď! Výborně, Míša, jak jsi nazval? Jo! Výborně, Ondra, jedem! Výborně! Super, Ondra! Pojď se! Krásná, můžeš! Jo! Nedal se ani a teď ti to jde? Tak bych rád, aspoň jim to jde. Když to nepůjde, tak tam půjde zpátky. Pojď ho, Míšáku, pojď ho! Když tam to nejde nestřídá, to tohle. No my jsme střídali. Teďka jim to jde a měněj. Demonon, jedem! To jde z baráží. Co? To jsme jeli z baráží, dobře. A to? Jo. Bacha, druhý, dělej, držo, bacha, druhý! Hej! Taky chtějí body! Vezmeme si svoje, pojďte kluci! Pojďte, jedem! Ondro, když to bude na prostředek, jak Michalovi, jo? Jste na sebe. Míšák! Hezký příjem. Je tady. Demono! Ondro, dozadu, couvej, Ondro! Pěkně! Dobře! Jo! Demono, jedem! Demono! Couvej, Ondro, jdeš dozadu! Couvej! Dobře, jedem! Soudí, dosadíš! Pojď, Míšo! Devona! Nevadí! Nemá!
Ale už nemůžou, pojď, jedem. Jedem, Lámanec, jedem! Jedem! Píša! Krásná! Nebolou! Jo! Tvrdou ráno do nich! Tvrdou ráno! Hej! Nevolá! Dozadu, Louka! Nádher! A pojď! Jedem, couvej, Ondro! Krásně, běž! A pojď, Zvyšky, pojď! Jo! Škoda! Jedem! Vypadalo, že to šlo hřiště, no. Druhý střed. Krásný střed, no. Patřilo to tam. Pohodě. Je tady, je tady! Jo! Je voda! Voda je! Do zadní, Šondro. Pojďte, máte! Pohodě, nabitá! Je to v klidu, jedem! Píša. Jo! Jedeme! Míšo, je to na kalete! Jedem, Lámanec, jedem! Pojď, makej! Do zadíš, pojď! Dobře. Tak škoda, já to vyskočil víc. Nevadí. To vyskočilo, pěkně. Je jiný balon. Ondro! Křičím do zadí, koulí si. Proto na tebe křičím, poslouchej, jo?
A nechoď tak k němu, když nahrává, musím od něj. Pěkně. Dozadu, couvejte. Bez! Pojď! Nahoru! Jedem hlavenec, jedem! To je tak dobrý, v těch bazénů. Ale než to skroní, ale co dobrý? No jo, víte, v těch bazénů je to dobrý. A teďka toho Bira, oni tam mají to pomelu, trefem, protože to takový, to je dobrý. Já vám věřím, kluci, pojďte! 5 bodů! Žijem, jdeme, pojď! Když závodněj, nechoď k němu na náhru tolik. Nebo no! Matko, blízko, Michale! Dělej, dělej! Ale taky, že ten pokus je tady. No, oni se ale nedají příjem, no, to od příjmu je to špatně. Ne, od náhry, příjem nemusíte. Ale náhra ho zatlačila. Náhra ho furt couvá, aby mohl jsme dělat. Vůbec nemohl rozjet. Dlouhá, bro. Počkej si. Au! Takhle mám se nás kydit. Nechci se hodit přesně. To je stará známá. Pozdě se začala ta dvojka. Aby to bylo v něčem jiném. Ty jsi nechal nebo já nechal nebo a to je jedno, že? To je Ondra, jako předtím už nejde, ty dvojky, jo, takže když jsem to nešlo, se vystřídal, že? On měl by 2 příměty a šup jde dolů, jo. Má pravdu! Je to obracený zápas! Má pravdu! To je jak? Michal má pravdu! Zrovna to je zápas, nebudu to prvové. A třetí set nastupujete o stavu 5 minut. To jo! Přesně tak, ale. Klidu, Mišáku. Pohodě. Já už tohle hrát nebudu, prosím. Co nebudeš hrát? Pardon. A co nebudeš hrát? Tam budu hrát jiný, Díky! Budete to tak těžký vyhrát? Asi. A tak to bylo jisto. Hele. Peru. Tak to posralo, to. Druhý se nám vyšel krásně. Ani ne, viď? Od toho je Mišák na single. To on jenom hecuje, víš, ale teď nepůjde.
On se zeptá jen tak, jak se víš, co stejně půjde, vole. Taky se jdete ostatní světlé, oni udělají bod, a luzácký podají, příjemná podávačku, nahrání dostat všichni, a boku se auto, tak jako... Já teď rád něco pod sebe to Je to od dvou míčí, to je to první. Jakou si chtěl byl na začátku dát? Ty dostaneš. A Ondra mi nehdal vůbec. Nejde, že ty máš pak věci, mě vadí to, a jestli ty se to nevysílají, když je stává. Takže se to hrát nehrává. To je přesně to, ty vole, že to něco řekneš někomu, ty vám se každý urazí. Já už nic nebudu Myslím říkat. si tady pochopil Honziku. Tak to tady prostě... Já jsem to říkal na začátku, říkal jsem to včera v Kubicích Bčku, říkal jsem to i tady. Říkal jsem, mně to je úplně jedno, já jsem člověk, který si dá už žádný. Ale řekněte to na začátku sezóny. Jestli to dát na body, tak se ujasněte, kdo na to má ani ne. Ale bude si nějakou parta a budou hrát všichni. Tady se jim prostě řekl, že se bude hrát jako prostě parta, jo. Že tam budou prostě i lidi, kteří třeba, jak Ondra, který musel kvůli práci prostě podjet. Ale prostě je to náš kamarád, hraje tady, vole, je jasný, že když všichni budeme takhle dlouho v prdeli, tak tam to nikomu nepůjde, vole, jo. Prostě, vole, Michal, já mi to nedáš, ale mě, já jsem, vole, včera Kubicích hrál, dvojku, trojku, singla, najednou jsem si utrh voleva, hrál jsem hovno, přišel jsem sem, vole, a Jirky brácha mi řekl, tak, do dvojky hrát nebude, takže trojky pojď střídat, co nebudu hrát já. A jsem se super, no. Najednou znáš trojku, třeba se prohrávali, ale nestřídat to nastalo. A co, taky jsem to střídat, no. Tak já nevím, že to je střídat, Ty tu soudnost stoješ. No právě, no. To je celý problém. Ty si ho tak hodně řekneš, že jo, když ti to neptá, tak pojď střídat sám. Jenomže on ti řekne, proč mě střídal, vole. Střídal jsem poprvé se to řekne ti, proč mě střídal, už mě zašlo, ty vole. Poprvé se to nestřídal, já jsem tam nedoslal, on mi to šlo, já říkám, poslední 3 vám se ráno zavědu. Když ti to neřekne, tak... Já jsem ostral, já jsem přišel, řekl, že to No, a on řekne, proč ti tam nenechá, mě zašlo, ty vole. já si vůbec nevěděl, že můžu do dvojky to udělat. No ale já bych chtěl pojít asi si já potřeboval, abych si střídal do dvojky buď... Jako mně je to jedno, Ale jako Kašpárek, Já potřebuji ty, aby si prostě šel toho. jo, já to beru, je to jedno, no. Jakoby já s tebou na tom souhlasím a souhlasím v tuhle chvíli jakoby s Ondrou. Takhle, protože... Tak vám třeba v bude. Já nevím, si vám No a kdyby to aspoň přijmul, že jo, že hraje hovno. A jsou dva typy hráčů. Jeden si buď řekne, jako dopej se on říká, já jsem celý doprdel, já jsem hážen. Tak já jsem jezdil v pátek sám, takže jsem se mnou přijel Honzikové, já jsem prodal úvěry a říkám, já jsem se rád honil, to prostě baví. Já jsem honil celou dobu, teď cítím aspoň, že už trošku aspoň co se to trefím, jsou dvě věci. Pondělí tréninky si svoláváme s Lobanem a Ve alternuje středu v pátek, věděli do Čelákovicové, prostě si byla kupatila. Jo, přes zimu to bylo nedělej teď Čelákovice. Tak já si to řekli dopředu, že prostě ty pondělky prostě nezvládám, tak Ale Nikdo nevidí. Jo, ale říkám, že mi to nevyčítám, protože jenom potřebuji na prvku. Jsou dva typy lidí, jeden, který ty trenéra potřebují, a druhý, vole, mně přijde, že vole, ty netrénuješ a absolutně nestrácíš tu svoji herní kvalitu. Kupneš uděl, ty celé chlapů, zavřeš to, když to já nejdu 4krát na trénink, přijdu, ty vole, a ten úvěr křičí, ty vole, to neskazil, vole. Já bych si dvakrát ten, ale... To ne, on se zeptá jen tak zepsu. Vrťochu! Děkuji. To je taky pravda, že tu mají pravdu v tom, že to je docela důležitý zápas. Kdyby se tady vlastně uhráli o 2 body, tak už máme relativně nakročeno k tomu, že se 100% zachráníme. Pak nám stačí porazit opravdu už jenom ta slaný a máme jistotu, že se zachráníme. Proto jsou sakra důležitý body. Já nechci přemýšlet, že se zachráníme, až to že porazíme Vary, porazíme Slaný, a utrhneme body prostě Hradiště doma, utrhneme po Raždovicích něco, popere se prostě do play-off. To není skromný, jo? No, nejsem. Já vám myslím, že jenom jeden. 2. Já jsem to viděl v tom Čítaj mu ráda. z obou skupin 2, ale budou vlastně ve 4 hrát playoff.
A tady vlastně předposlední jde do baráže a poslední se stupuje automaticky. Ale udržet se třetí, čtvrtý. Ale hodně se to hádal ze sebou, vole. Když byl kamarádí, vole. Prostě, vole, tohle z toho vás skápů oba dva je to strašně dvoucečný, vole. No, on to vyzvečil, tak on řekl, že vlastně nic mu neřekl, v podstatě, jo, nic mu neřekl, on řekl, že ho nemůže slyšet, že ho nemůže vidět, a ještě mu řekl, když odchází, že je čurák, to je jako taky nedělá. A kdybych zase pití, ty vole, jenom pití, tak řeknu, ty vole, dobře, no, ty vole, takže řekl, že hraju třeba i hovno, což tady nikdo nikomu neřekne, tak to prostě zkousnu, ty vole, a ty budu dát zase pití, protože to se nezlepší. Vrťachu, pojď, vole, dělej! To si tě jde jednou, taky ne. Je to těžký, On může! Jestli se o tom kecá, to bude dobré. Ale zavičky jsem vždycky dobře kecal. Jdu to každopádně. Hezký servis! Dívej se, Roura! Jo, jasně, tam se jí vejde! Jo! Vrčí ten servis. Mimo, přišla. Byl přišla. Ne, byl přišla. Musíme zahnat. Zavenek! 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 Jako Bobon to hraje. Co? Jako Bobon to hraje. Jo, to nemůže být, jasně! Jdu na tohle. Si stojíme na Já schválně, abych nejistě. Jo, už já si pamatuju Bobana, když nastoupil poprvé, když jsem hrál za Halenec. To už nedělal, z toho se nastoupil Boban. A ten dával normálně z ruky, podání, přímý. A to mám mrdat, že takhle se nedal nic mečí. Ty si tam nakopal přijel satý. Takže tam fakt, že tady si druhý zabit, to asi tak neudělal. Jo, jak jednoduché! Ano! Pojď jo! Já neslyším teď. To by vyslovalo, odejde si, Přišel po prvním setu a říká, takže jsi dělal, já to dál dobře, ty. Říkám, pojď tu mezihru, musím zlepšit. Já jsem dostane úrovně brzdy nahrál, jako z toho. Kam proč to koupím, máš to buď, škoda ty vole od tebe, ty vole, čím to koptere. Jsem to vykopteroval. Já jsem to měl zlomy pod sebe, vole. Já jsem to po mně původně chtěl, ty vole. To bych král, takže až se to mělo dál, tak... Ty to děláš nevěď. Ondra nedělá to jiný. Ondra to nahrává proti tobě a ty jdeš hrozně k němu. Vy jdete k sítí, jo, přijmeš, on má takhle a ty jdeš k němu. Ty si umíš našlápnout. To nedělá, Ale proto já jsem to hrál vůbec, že? Budu ukazovat a říkat furt, dokud si na to neřekne, on to ví. Jo, a prostě krok dopředu si uděláš. Ne, úplně, jo, tak když si dáte příjem sem, ale neměli jste jenom bezvolně. Musíš prostě stávat 2 metry. Tak nebudeš muset couvat, a budeš mít náhodou pěknou. Tak víš, jaká dlouho to půjde to dáky, že jo? Já vím, no, ale to co to je hodně těžké nahrávku zlomit a dát to líčku. Takhle, ale chodí My jsme takhle hráli vždycky spolu, jsme točili prostě od sebe, u sebe. No, ale tam stojí blokář, tam takhle stojí blokář tady, jo, to je hra sem, a vy stojí kleci na jednom místě. Blokář je automatický nahrávači, automaticky. Já to hraju s Bobanem, že jdu od něj, a hrajte to taky tak, protože ten blokář potom musí někam. A už někomu půjde k tobě a ten může smečovat. Nebo stojí u něj na hraně je prázdno. Pocouvá, cokoliv prostě. Nevadí, Míšo! Ale to je zvykli toho trénovat to na tréninku, kopat, na tréninku to hrát. Víš, co je největší humus ve dvojkách? Ještě a nahrávač. Výborně! Výborně! Nahrávač z kůl.
to je šílený. Pro blokaře to je hrozné. To se nedá, no. Ten blokař se musí někde rozhodnout, někde šlápnout. No, jak se rozhodne, ty si počkáš ještě půl metru a to pak nebo někde. Jenom si koukáš do zádu, tyjo, kam to kopneš. To trénovali doma. Jo, pěkně Míša. Výborně, Míšo, výborně. Osmičky, nevoláte. Hezky, Míšo. Jo! Nevíš. To je škoda. Nedá, Saťo! Prosím tě! Pomůže. Jo, tam měl jasný přesah. Našla v dobrou pro... Tak klobáci! Dany! Tady getalistu. Dany! Co si vrátit to? Klobásy už jsou. To je hlupák koleno. Tady si to. Pojďte sem Danu! Tomáši! Takže Ondro ještě bolí hlava. Co tě bolí hodně? Co stalo to? Kdyby zabral, jak je tekutej, tak zabírá rychle. Zápisního? Ale to je to mám by taky zabrat, ale to je grafik. Jak je Buprofen, tak je Voltaren, jo, grafik. A tenhle ten grafik, on je gel prostě tekutej. Protože já ho tahám na sport, protože hned tady zabral na něj závodníků. No to se dalo, to se kolikrát netrestil, kolik let, jo? Dáme trojku. Taký to je, ale... Přešlápno, no. To je štěstila, jo. On se obětuje i na svým účtu, jo. To je sám asi, už je vrchol. A čas! No. Hezky, dobrá koula, má problém. A je ono.
Je to hodně úspěch. Ale potřebujeme. To mi to pomenou ruku, ty, jak oni padnou, ty vole. Opatrně na ty páry. To je klasický nahrál. No. A já jsem jí zlomil, vole. Já jsem jí zlomil, vole. Hezky, no. Jo, krásně, Míšo, krásně. Já jsem můžu svět, vole. To nevedeme to. Já bych to nedělal, vole. Tady vedeme zemi nějakou. Ruku, vole. Já nevím, jestli to bude. No.